Dámy a pánové, musím vám něco říct. Včera 14. prosince 2019 v 17 hodin a 42 minut jsme přesáhli přelomovou hranici 1000 odběratelů. Díky. Díky mockrát všem, co mě za ty dva roky podporují v mé tvorbě. A je jedno jak. Zda jste mi dali ten odběr, nebo zda jste jenom klikli na moje video. Ve všech těchto ohledech vám mockrát děkuji a budu se snažit stále pro vás točit obsah, který rádi sledujete. A ano, chápu, že je to jen číslo. Ale vypovídá to i o tom, kolik zhruba lidí si řeklo, že tento content chce sledovat. Fakt ale zhruba, protože nezapočítám fake účty od jiných uživatelů. Navíc od tisícovky to vše začíná. Zde začíná naše cesta za úspěchem.